samozřejmě tohleto takovýhle ostrý zásah není jedinou činností strážníků městské policie Česká Lípa. Samozřejmě velmi důležitá je ta preventivní činnost. Takové to hlídkování policií, jestli se někde něco neděje, i pochůzkové rastřípy, i strážníci se nevozí jenom v autech, ale chodí po městě. A samozřejmě vyráží na výzvy výstěvého volání městské policie, která je 156, je to stejné ve všech většiných městech. Samozřejmě se tím zasahujícím složkám nikde nemotat, nechodit tam okolo, prostě, jenom abyste
to je něco, co uvidíte, jestli to bude to něco, že bude moc hezké. A co je možná to potom prosím o doplnění, protože skutečně ono se to dá říct jako kliše, ale nikdy nevíme, kdy kdo z nás bude tím zachraňovaný a skutečně tam hrajou roli ne minuty, ale vteřiny, aby se všechno povedlo. A jakékoliv komplikace na tom zásahu, které my tímto vyváříme třeba v pětinechtině, jsou velice nepříjemné pro zahrnutí zásahující složky.